Dobrý den, vážení přátelé, dámy a pánové, obchodní partneři. Dovolu si vás přivítat na tomto webináři firmy Adama. Dneska je to již druhý webinář. Myslím si, že ten dopolední byl velice přínosný pro účastníky, takže věřím, že i budete mít i podobné zkušenosti z tohoto odpoledního. Nelekněte se těch dvou fotografií, respektive jedna živá, druhá fotografie. My vysíláme se dvou studií v úvozovkách. Jedno studio je moje kancelář v Dolních Břežanech a Jirka Vašek a s Láďou Hvoždou sedí teda ve druhém studiu ve Zlíně Malenovicích. Tak to jenom pro vysvětlení. Já bych vás chtěl na úvod ještě jednou velice přivítat, popřát vám příjemné strávení s námi při tomto webináři. A samozřejmě my ho pořádáme proto, že nám známé okolnosti zabránily zorganizovat Kurdijov, tradiční setkání v Kurdijově, a proto jsme se rozhodli, že bychom vás neradi ochudili zejména o informace o nových produktech, které připravujeme na příští rok, čili rok 2021. A rozhodli jsme se tedy uspořádat tento webinář. Ještě na úvod k tomuto, k této naší prezentaci, bych vám chtěl velice, velice poděkovat za celý letošní rok, byť byl velice komplikovaný pro nás, pro všechny, pro celou Českou republiku, ale daří se nám to jakž tak zvládat a věřím, společně věřme, že se vrátíme zase do dob normálních, plus minus normálních, doufejme, že velice brzy a zejména v tom příštím roce se budeme moci setkávat i přímo, protože osobní kontakty samozřejmě nic nenahradí, ale buďme vděční aspoň za tuto formu tedy komunikace. Když si vzpomeneme, teda my pamětníci, před 35 lety nebyl žádný internet, nebyl žádné mobilní telefony ani počítače a v podstatě bychom neměli vůbec tenkrát v té době tuto možnost si sdělit tedy informace. Já bych chtěl ještě na úvod, vždycky říkám v Kurdijově některé věci, které se týkají vnitřních záležitostí naší firmy Adama Česká republika. Chtěl bych zde přivítat v našem týmu, který byl posílen o jednoho kolegu, konkrétně teda byl posílen obchodní tým o inženýra Jana Marušku, který v současné době spolupracuje velice úzce do konce roku s Vláďou Hvoždou a pro vaši informaci od 1. ledna 2021 převezme odpovědnost za obchod, stane se tedy obchodním ředitelem. Vláďa Hvožda se rozhodl ukončit svoji misi také u Adamy do konce tohoto roku. Samozřejmě to zdůrazňuji, zůstává v pozici, na kterou jste vždycky byli zvyklí, v pozici obchodního ředitele. Předává zkušenosti nebo bude předávat zkušenosti a informace novému kolegovi a od 1. ledna se pak domluvíme, jakým způsobem budeme s Vláďou pokračovat dál. Já doufám, že budeme pokračovat ve spolupráci, ale to samozřejmě záleží na něm. A já bych rád využil této příležitosti, abych mu velice poděkoval za celý ten běh roku, které strávil, ať již ve firmě Agrovita, potom Mekteši Magan a Adama, protože on vlastně nastoupil do Agrovity už v roce 2004 a velice výrazně se podílel na obrovském růstu této firmy v těch letech a stal se takovým klíčovým člověkem vlastně z hlediska rozvoje firmy, naší firmy v České republice. Proto ještě jednou veliké díky a věřím, že zůstaneme i do budoucna v kontaktu. K tomu dnešnímu webináři několik organizačních věcí. Můžete nám posílat případné své otázky v průběhu celého webináře. Na vaší dolní obrazovce je ikona nebo takový symbol, který se nazývá Q&A, to znamená otázky a odpovědi. Když si to rozkliknete, tak tam můžete napsat svoji otázku na nás, na Jirku Vaška,
co se týče nových produktů, o kterých uslyšíte, i na další věci, které by vás případně v souvislosti s naší firmou zajímaly, a odeslat tuto otázku. Po prezentaci Jirky Vaška potom bude čas na zodpovězení vašich dotazů. Kdyby těch dotazů bylo třeba poněkud více a nebyl ten časový prostor, tak bychom vám samozřejmě na ně odpověděli písemnou formou. Tolik asi k mému krátkému úvodu pro tento webinář. A já bych v této chvíli chtěl předat slovo, nebo rád předávám slovo Vláďovi Hvoždovi. Prosím tedy, Vláďu. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já vás zdravím z filmových materiálu Baťa Zlín z Malenovic. Bohužel, jo, tady tahle situace nám zabránila v tom začít druhou desítku setkání v Kurdějově, kde to setkání už bylo dopadně velmi tradiční. Bohužel letos se to neuskuteční, ale mám pro vás potěšující zprávu. Můžete si poznamenat termín 11.11. roku 2021, kdy věřím tomu, že se sejdeme, já už jako host, ale sejdeme v tom Kurdějově, protože věřím tomu, že tady tahle podivná doba skončí a že teda toho 11.11. roku 2021 se v Kurdějově sejdeme. Jak už říkal Pavel, tak po necelých 17 letech působení v Agrovitě v Adamě jsem se rozhodl, že si potřebuji chvilku odpočinout, proto v současné době začínám předávat tady tuhle pozici mému kolegovi inženýru Janu Maruškovi a věřím tomu, že to, jo, můj kolega potom naváže na tu dlouholetou spolupráci, kterou jsem s vámi měl, které si doopravdy velmi vážím a byla pro mě doopravdy velmi obohacující. Proto bych vám chtěl alespoň tímhle způsobem poděkovat za ty roky, za všechno, co jsme spolu mohli prožít. Nebyly to někdy jednoduché časy, ale zvládli jsme je a věřím, že i tyhle složité časy zvládneme. A taky bych samozřejmě chtěl poděkovat jeho celému týmu společnosti Adama, protože doopravdy je to skvělý tým a doopravdy to byli skvělí lidé, s kterými se mohl spolupracovat. A ještě let získat těch organizačních, abychom nezapomněli, tak od 1.8. se rozšířil obchodní tým jako takový. Od 1. srpna tohoto roku k nám nastoupil inženýr David Vrána jako regionální manažer, který působí hlavně na Žďársku a okolí. Bohužel teďka vám ho můžu představit jenom virtuálně, ale před koncem roku všichni dostanete náš nový katalog, na katalog pro rok 2021, kde už budou nové kontakty i nové rozdělení regionu, tak tam se potom můžete, jo, seznámit s tím, jaký region má na starosti inženýr David Vrána. A samozřejmě to má i konsekvence s tím, že se trošičku změní regiony i ostatním regionálním manažerům. Pro úvod si myslím, že to je všechno. Já nechci ubírat zbytečně čas mému kolegovi Jirku Vaškovi, který vám bude prezentovat přípravky nebo novinky roku 2021. Já věřím, že nám zůstanete nadále přízně nakloněni a že doopravdy společně tady tuhle složitou situaci zvládneme. A proto vám přeji, jo, všem pevné zdraví a těším se na další setkávání, byť třeba v jiné rovině, ale věřím tomu, že se budeme ještě potkávat na různých akcích. Tak ještě jednou děkuji a předávám slovo panu Vaškovi. Takže vážené dámy a pánové, dobré odpoledne. Já teda teďka si nazdílím na obrazovku prezentaci, měla by tam už být. A tak jako tradičně v tomto virtuálním Kurdějově, tedy mě přísluší role představit novinky pro rok 2021. A já jsem si tu prezentaci rozdělil do takových 4 bloků. Budu prezentovat ne úplně všechny novinky, ale takové ty podstatné, které by mohly, podstatné témata, které by mohly jako zaujmout širší zemědělskou veřejnost. A sami víte, první téma se bude jednat kolem plodiny cukrovka.
kde se děje řada posunů a věcí. My na to taky chceme jako firma reagovat, takže to bude první takový blok. Další bude se věnovat v ošetření, herbicidnímu ošetření do obilnin na jaro, kde připravujeme, troufám si říct, velmi zajímavou novinku. A pak se spolu v třetí části zamyslíme nad výhledy, co nás čeká a nemine v ochraně obilí, ve fungicidní ochraně obilí, kde taky dochází k už poměrně významným posunům, co se týká dostupnosti účinných látek. A poslední část prezentace bych věnoval představení novinky biostimulátoru Excel Grow. Jak už moji předřečníci řekli, bývaly večlejší doby, než je tato, tady vidíte naši společnou fotku z nějaké vánoční veselice i se slovenskými kolegy, ale chci i předeslat to, že nás tato doba nezastaví a my se ještě rozhodně nerozpadáme a budeme se snažit i v příštím roce pracovat tak, abychom byli zajímaví pro vás, pro naše zákazníky. V průběhu roku probíhá u Adamy rebranding celé firmy. To se pozná nejenom na tom, že budeme mít jinou vizualizaci vlastně katalogu různých inzerátů nebo prezentací, ale i na poměrně praktických věcech, jako jsou třeba nové kanistry. Ty kanistry vznikly v podstatě nebo byly výrazně inovovány na základě připomínek právě vás, zákazníků, jak by měly takovéto kanistry ideálně vypadat z hlediska bezpečnosti, manipulace s nimi a podobně. Čili to je taková přímá odezva. Budeme s tím i pokračovat dál, kdy vlastně v letošním roce zase postupně budou nové etikety, které budou doplňovat tyhle ty kanistry. Zase na základě vašich připomínek, co chcete mít na etiketě, jak důrazně zvýrazněno, samozřejmě v souladu taky s legislativou, která v České republice se k tomu vztahuje. To všechno děláme vlastně v souladu i s novým sloganem firmy, který se dá do češtiny přeložit jako naslouchat, pochopit a usnadnit. A je to v podstatě takový náš modus operandi naší firmy, jak bychom se chtěli prezentovat do budoucna ve vztahu k našim zákazníkům. A teď, když se dostávám k tomu prvnímu bloku, k cukrovce, tam je mnoho změn. My na ty změny taky reagujeme, mimo jiné i tím, že zavádíme nový přípravek, Gotix Super. Je potřeba ho zavést z jednoho prostého důvodu, že nám vypadla poměrně známá účinná látka Desmerifam, takže abychom mohli doporučovat nové kvalitní koncepce, technologie odplevelení cukrovky, je potřeba aspoň z našeho pohledu doregistrovat určité nové typy přípravků. Jeden z nich je tedy Gotix Super a samozřejmě, co se děje v cukrovce, jsou významné posuny v letošním roce. Máme 60 tisíc asi hektarů v České republice, je tady a sledujeme nástup Conviso technologie, letos to bylo asi na 30% ploch, údajně v příštím roce to má být až 50, možná o něco i více ploch. To je to teda suverénně nejvíc v Evropské unii. To, proč si firma Bayer vybrala Českou republiku jako takovou laboratoř pro zavedení Conviza, to by bylo na delší debatu, ale vězme, že každá ta technologie určitě přináší něco, nějaké plusy a bude mít i mínusy. Ty plusy jsou jednoznačné, je to určité zjednodušení celé těch operací. Na druhé straně, pokud víme, tak
tak vlastně tyhle ty konvizo technologie zatím nedosahují ty odrůdy výnosových parametrů těch tradičních, jsou i taky nemocnější, takže toto jsou mimo jiné i důvody, proč třeba stále konvizo technologie není zaregistrována v Německu nebo ve Francii. My ovšem budeme chtít představovat tady tu tradiční část ochrany rostlin nebo technologie pěstování. A jako Adama disponujeme pořád značným arzenálem účinných látek, jako je metamitron, femedifam, etofumezár, kvinverak, trisulfurumatyl. Zároveň jsme schopni taky nabídnout zajímavé věci do fungicidů a i v éře biostimulátorů. Tu máme velmi zajímavou věc, vhodnou pro cukrovku, ale je to ten první biostimulátor, který jsme zavedli loni, Talisman. Zpět k Gotixu Super, je to teda Redimix metamitronů etofumezátu, v podstatě dvou nejpoužívanějších účinných látek v cukrovce dneska. Můžu říct, že to je velice zdařilá SC formulace, která hezky kombinuje kontaktní a půdní účinek. A je to přípravek, který přináší excelentní půdní a listovou účinnost proti plevelům a rovněž dlouhodobou reziduální aktivitu. Zároveň je to taky přípravek, který je nadprůměrně selektivní a bezpečný pro kulturní plodinu. Já tady v podstatě, toto není záměrně, tohle není technické školení, čili já tady ty technické věci budu přeskakovat. Rád s odkazem, že to bude taková parketa mých kolegů v terénu, kteří se samozřejmě tomu budou potom věnovat detailněji. Berte to prosím dneska jako takové první ochutnání nebo spíš zařazení těch našich novinek do nějaké koncepce. Pokud zavedeme Goltix Super, tak budeme potřebovat i k tomu tenhle ten přípravek, to bude další novinka, je to Kontakt. Přípravek, který se jmenuje Kontakt, bude to ideální partner pro Goltix Super. Proč? Protože to bude vlastně Femedifam, ovšem my budeme mít vlastně Adama svůj Femedifam, který bude dvojnásobně koncentrovaný, čili je to 320 a bude tam mít formulaci SC. Plevele v cukrovce obecně, to je taková výzva pro odborníky, nikdy to nebylo jednoduché se v tom vyznat, ale zase ten, kdo to zvládne, může se těšit na špičkové výnosy a na kvalitní cukernatost. Tady jenom pro dokumentaci vidíte vlastně seznam zbývajících účinných látek, jak fungují na které plevele, a tohleto je prosím vás jako oficiální doporučení, které naleznete na oficiálních zdrojích. Já to jenom ukazuji proto, že to můžeme porovnat s tím, jaké zdroje má firma Adama díky tomu, jak se dlouhodobě zabývat cukrovkou. Takže je to mnohem bohatější, řekl bych i mnohem přesnější. Takže s tímto chci odkázat, že naše mnoholeté zkušenosti v této plodině se zúročují a pokud na tom chcete vědět více, tak se prosím vás obraťte na naši konkrétní poradenskou službu, která je v tomto poměrně dobře kovaná. Logicky naše doporučení teda pro rok 2021 je maximalizujte výnos bůlev i cukernatost přes tradiční technologie. Ta technologie dozná změn, zase nebudu probírat detaily, ale všimněte si, že tady je právě ta kombinace, se tady několika opakuje základní Gotix Super Kontakt, a protože jsou to jakoby novinky, které chceme zavést příští rok na trh, tak je zrovna zavedeme i v balíčku, aby se to ekonomicky vyplácelo a bylo to dobře se to prodávalo jak vám, distributorům, tak se to dobře objednávalo farmářům. Ta koncepce toho balíčku bude asi 30 na 30 litrů a bude to na 20 hektarů plochy.
Já bych opustil teďka herbicidní ochranu cukrovky, zase jenom s poukazem, že máme kompletní výbavu a máme kvalitní poradenský servis. A za firmu Adama vám můžu říct, že to stále myslíme s cukrovou řepou vážně. Dostávám se k druhému bloku, který je nazvaný Response Elegant, což se dá přeložit z angličtiny jako vytříbená odpověď. A je to složení na dvou názvů v podstatě herbicidů. Jeden poznáváte, Elegant, ten už prodáváme, a ten druhý bude nový Response. My bychom to chtěli nabízet opět v balíčku jako Response Elegant Pack a vytříbená odpověď, a za chvilku si řekneme, na co je to vytříbená odpověď. Pokud chceme zasahovat proti komplexnímu spektru plevelů, je nutno dneska vzít v potaz tuto trávu. Jsou to sveřepy, které nám neskutečným způsobem narůstají, ta škodlivost na polích. Letos už se ušetřovalo přes 60 000 hektarů. Má to zrůstající trend a zřejmě po zákazu používání glyfosátu na přesklizňové aplikace se to jenom urychlí a těch řešení zde není mnoho. Proto nový herbicid, který se bude jmenovat Response, bude specialistou na hubení trávovitých plevelů, včetně sveřepů, ale taky samozřejmě bude umět i chundelky, ne samozřejmě, ale bude umět i chundelky, psárky, oves hluchý a jilky. Z těch trav tady, když to řeknu, co neumí, tak nebude umět pouze lipnici. A bude flexibilním partnerem k posílení účinku na některé problematické dvoudložné plevele. A není to nic, co byste neznali z hlediska účinné látky, bude to 75 gramů pyroxulamu. Proto tady ty detaily, jak aplikovat, kdy, v jakých situacích přeskočím, nechám na mé kolegy. Já se tady jenom omezím na to, že konstatování, že lze používat ten přípravek i samostatně, pokud speciálně chci zasáhnout třeba na úvratích jenom proti sveřepům. Dá se to použít jak na jaře, tak na podzim, ale tady vždycky při tom samostatné aplikaci je nutné pamatovat na smáčedlo. Ale naším takovým hlavním vlastně důvodem, proč jsme si zavedli nebo zavádíme ten respons, je si odpovědět na tuto klíčovou otázku. Čili co bude naším, nebo co bude nejlepším partnerem do tank mixu na jaře. A dali jsme si takové tři podmínky nebo tři takové ambiciózní cíle. Prvním byl, aby vlastně vzniklo kompletní jarní řešení, včetně sveřepů. Druhým cílem, aby bylo účinnostně lepší, než je stávající standard. A třetí, možná to nejtěžší, aby jsme i dodali nějakou přidanou hodnotu na stranu farmáře v lepší ceně. A když jsme pátrali, tak jsme se dopátrali, vlastně dotestovali k účinným látkám 2,4-D a fluorasulam. Takže potom ta kombinace, pokud přidáme k tomu i pyroxulam, dostaneme opravdu tank mix k tomu postřichovou jíchu, která bude mít schopnost kontrolovat o velmi vysokém, velmi široké spektrum plevelů, včetně problematických, takových těch klasických, s kterými jsou na jaro problémy, jako jsou rozrazily, violky a kakosty. Čili vytříbenou odpovědí, jak dosáhnout bezplevelných porostů pšenice na jaře jedním ošetřením, tak odpovědí je, vyzkoušejte si tady tenhle ten náš nový balíček Response Elegant Pack. A dostávám se zpátky zase k cukrovce, ale teďka k novince z fungicidů, a je to fungicid Spirale. Spirale, jistě budete se mnou souhlasit, že tady ta logická linka
zdravé listy rovná se více cukru, rovná se vyšší profit, funguje. A my jsme si vzali to jako inspiraci pro vytvoření nového speciálního fungicidu Spirále, který bude obsahovat ne neznámé látky, je to difenokonazol s fenpropidinem, ty tady známe leta, ale není žádný fungicid, který by byl přímo redimixem těchto látek. Tyto látky excelují právě na kontrolu houbových chorob, dá se říct všech houbových chorob, které se vyskytují v cukrovce, proto v podstatě bude na trhu jako specialista zaregistrovaný pouze do cukrovky. V ochraně cukrovky dá se říct, že proti houbovým chorobám, že tenhle ten segment roste, nejenom tím, že nám lehce rostou i plochy cukrovky, ale tím, že přicházejí konvízo technologie, které nemají takovou odolnost proti houbovým chorobám. Na druhé straně nám není mnoho fungicidů dneska zaregistrováno zde a ještě ty, co byly a obsahovaly epoxikonazol a tiofanát etyl, což byly myslím 3 nebo 4 fungicidy, vypadly, skončily. Čili opravdu tam není mnoho fungicidů, navíc ale ten tlak houbový se zvětšuje. Dneska v podstatě jsou běžné i 3 i 4 aplikace. A největším problémem je necerkosporióza a padlý řepné, ale vyskytuje se i ramulária a řepná. Ale právě na tyto dvě hlavní choroby, necerkospora a padlý, bude Spirále registrováno, ale můžu vám říct, že v Holandsku, kde je ten tlak houbových chorob ještě větší, tak má Spirále i registraci na ramulári a řepnou, takže dobře, ale my samozřejmě bez registrace budeme mluvit o výhodu a zdravost toho fungicidu, protože máte tady souhrn 19 pokusů z vedlejších zemí, jako je Slovensko a Maďarsko, a na ose vertikální vidíte účinnost a na ose horizontální postupné zvyšování dávky. A tak, jako z učebnice, je tady ta odpověď, zvyšování dávky, zvyšování účinnosti, jde to úplně plynule nahoru, rozdíly mezi nejlepším a nejhorším výsledkem jsou velmi malé. To všechno jsou takové jako důkazy, nebo nám to které říkají, tohle to bude velmi dobrý fungicid. Registrace v České republice bude 1 litr, budeme mít ošetření dvakrát za sezónu, co povoleno, což je důležité, a já už ty technické věci opustím a jenom konstatuji, že se bude jednat o unikátní dvousložkový fungicid, který je speciálně vyvinutý do cukrovky proti všem chorobám, bude účinkovat spolehlivě, razantně a dlouhodobě. Dokonce Adama může nabídnout velice logickou a zajímavou linku, protože máme i ještě, budeme v příští roce mít fungicid Mirador Extra a azoxystrobin ciprokonazol, který se tam krásně hodí na to první aplikaci a potom pokračovat případnýma dalšíma dvěma aplikacema Spirále. Čili zdravý list, opakuji, základ kvalitní úrody, k tomu jistě přispěje i tenhle ten fungicid. A já už se tímto obrázkem dostávám do třetího bloku a je to povídání o tom, jak bude vypadat fungicidní ochrana obilnin a v blízké budoucnosti. Samozřejmě, co nás čeká? Na to, aby si člověk vždycky hrál na vědmu, tak tomu potřebuje teda křišťálovou kouli. Já teda rozhodně vědma nejsem, ale některé věci už jsou celkem zjevné. Pojďme si je probrat. Určitě nastaly už velké změny v používání účinných látek. Když si vezmete první 20 nejpoužívanějších fungicidů v loňském roce,
a představíte si je, co asi bude v roce 2023 nebo 2024. Nenajdete tam ani jeden. Takže budeme mít velké změny v technologiích používání fungicidů. Už v podstatě započali tím, jak nám například zmizel propikonazol nebo chlorotalonil. V letošním roce se k tomu přidal epoxikonazol, diafanát etyl. V dalším roce to bude čekat ciprokonazol, pak přijde na řadu tebukonazol, prochloraz, metkonazol, tetrakonazol. Čili sledujeme v přímém přenosu řízené vypadávání azolů. Některé azoly to přežijí, to už se ví, ale nebude jich mnoho. Bude to třeba protiokonazol nebo difenokonazol nebo novinka od BASF, která zřejmě přijde v příštím roce Revizol. Ale logicky, co asi čeká těchto málo azolů? Čeká je zřejmě velké nadužívání a logicky potom bude následovat pokles jejich účinnosti, takzvaný azolový shift. Ten azolový shift si ještě ukážeme na jednom grafu, jak to vlastně přesně funguje. Stroboriny a SDHI fungicidy zůstávají, ale budou ohroženy rezistenci ještě víc než azoly, protože to jsou skupiny účinných látek, které fungují u patogena pouze na jednom místě. A to, co většinou funguje na jednom místě, tak příroda si nechá dlouho líbit a najde si nějakou okliku. Takže to je vlastně princip, laicky řečeno, rezistence, vytváření rezistence. Přítomnost, navíc bohužel přítomnost rezistentních kmenů v České republice byla laboratorně mnohokrát potvrzena v letošním roce a netýká se to jenom obávané rezistence na Septorie triticii, ale jsou tu i rezistentní Mikrodochium nivale a i další. A navíc nové chemické skupiny, které tady přijdou, principiálně nepřinesou zásadní převrat z hlediska jejich náchylnosti na rezistenci. Zase budou fungovat jenom v jednom místě patogena, čili v začátku bude účinnost velmi vysoká, ale pak ta náchylnost na rezistenci bude rovněž velmi vysoká. Čili závěrem k tomuto slajdu, co nás čeká, tak můžeme říct, že nás čeká to, že slovo a rezistence razantně vstoupí do slovníku praktika agronoma, ostatně tak, jak je tomu dneska již na západ od našich hranic. No a proč takový úvod? No, protože troufám si říct, že máme velmi zajímavé řešení, a pracujeme na něm už několik let a dokonce ta doba tak nazrála, že jsme se rozhodli, že to i urychlíme, ten přístup na náš trh. Jedná se o MSI Protech technologii, tak je nazvaná. A první otázka samozřejmě logicky bude, co to je MSI Protech. Zas velmi zjednodušeně řečeno, je to specifická formulace folpetu určená na ochranu obilnin. V čem spočívá vlastně jedinečnost folpetu? No právě v tom, že nám nezasahuje pouze na jednom místě, ale zároveň na třech různých úrovních buňky patogena. Zasahuje nám v nukleovém jádře, kde nám přerušuje dělení buněk. Zasahuje nám taky v mitochondriích, kde v podstatě vypíná energetickou produkci. A zasahuje nám taky v membránách, kde nám blokuje její polopropustnost. Takže ze školy, co si ještě pamatujeme, semipermeabilní membrány, tak folpet je schopen tuhle tu funkčnost těchto semipermeabilních membrán vyřazovat. Proto MSI technologie, protože účinkuje na různých místech v buňkách houbových patogenů, ten jeho největší benefit, nebo největší užitek této technologie je, že snižuje praktické riziko rezistence téměř na nulu. Adama a Folpet. Adama je největším producentem folpetu na světě. Je to strategická substance pro firmu. Máme na to kompletní linky. Naši vědci firmy Adama se tomu věnují. Vývoj této účinné látky už přes 50 let. Je zaregistrována v mnoha plodinách na světě, ale v obilninách, kde se o ní budeme bavit, už ten vývoj a výzkum probíhá 16 let. Takže máme dostatek výsledků
s touto účinnou látkou i v obilninách. A já si teďka tady přesto dovolím ukázat pár grafů nebo pár výsledků. Jenom předesílám, že ty výsledky nejsou žádné domácí výrobky firmy Adama, ale jsou to výsledky řádně získané nezávislými institucemi, jejíž seznam nebo loga vidíte ve spodní části tohoto slajdu. A když přidáme Folpet do tank mixu k partnerské účinné látce, tak první benefit, který zde nastává a výrazný, je, že zvýší pronikání v tomto třeba případě triazolu dovnitř do listu. Tady vidíte, že po 10 hodinách je to o 20%, ale po jednom dnu více než o 50%. To je hodně. To samé, když potom bychom rozpitvávali jednotlivé účinné látky, tak jsou tam samozřejmě rozdíly. Já jsem si jenom vytáhl tady známý protiokonazol o 40% nebo fluxapyroxat o 25%. Dalším benefitem, ne nepodstatným, je, že Folpet z kontaktních fungicidů má nejlepší parametry přilnavosti a rozprostření na listu. Můžeme se taky zeptat, jestli je rezistence problém a jaký problém a v jakém stupni se ty problémy nacházejí. Samozřejmě problém to je daleko větší v přímořských zemích, ale postupně kráčí Evropou na východ a to je taky evidentní. A tady máte takové doporučení obecné, jak se bránit vlastně vznikání rezistence ze zemí, kde s tím mají neblahé zkušenosti. A tady máte takové vlastně ohodnocení jednotlivých chemických skupin z hlediska náchylnosti na rezistenci. A vidíte, že ty nejnáchylnější jsou právě SDHI fungicidy a ta nová, takzvaná nová chemie, co vlastně přijde. A azoly jsou někde mezi. A to, čemu se říká multisites, to jsou kontaktní fungicidy, které jsou schopny vlastně té rezistenci bránit. Tam taky patří do této skupiny Folpet a vyloženě se doporučuje míchat právě ty multisites s tou, aspoň teda s tou, s těma kategoriema, co jsou nad nimi. Asi nejzávažnějším problémem je opravdu rezistence Septoria triticii, či braničnatky pšeničné. Je to patogen, který velice dobře mutuje. Tady vidíte, že je známo asi 57 kmenů, nejznámější z nich jsou tady a vidíte tady celý seznam účinných látek, kde teda je jejich senzitivita na patogena rozdílná, ale když se podíváte, Folpet v podstatě je na 100% kontroly všech kmenů. A při tomto výzkumu i SDHI fungicidy fungovaly velmi dobře, až na jednu ale podstatnou věc, že zde už začaly kulhat v takzvaném parametru více stupňové multirezistence. A komise FRAG, což je autorita na doporučování vlastně správné praxe fungicidů v obilninách v Evropě, tak rozděluje tyhle ty chemické skupiny z hlediska rizika takto. Vidíte, že triazoly, imidiazoly, SDHI fungicidy mají střední až velký risk. QOL, to jsou strobuliny, zkrátka, tak ty mají vysoký risk. A naopak v talimidy, kde vlastně patří jenom Folpet, jsou hodnoceny jako velmi nízký risk. A v podstatě není objeven případ, jediný případ, kdyby tady vlastně byla objevena jakýkoliv stupeň rezistence v současné době v Evropě. A ještě si vysvětleme, co je azolový shift, protože to je takový mechanismus, který se budeme chtě potkávat velice často. A já to pokusím se vysvětlit na tomto grafu. Tady máte vlastně takový model, je to ale reálný model, výchozího stavu, kdy teda populace, máme citlivou populaci bez selekčního tlaku používání, čili v podstatě situace, kdy používáme tu účinnou látku poprvé.
Zde je to teda protiokonazol, ale prosím vás, takhle se chovají veškeré azoly a nejenom azoly, ale i vlastně principiálně strobilurin, tam je to ještě horší, anebo SDAI. Jinými slovy, když používáme tu účinnou látku, začíná se vlastně necitlivost kmenů opakovaným používáním zrůstat a ten selekční tlak vlastně posouvá tu křivku směrem doprava, na čiž můžeme reagovat pouze tím, abychom dosáhli stejné účinnosti, musíme přidávat množství účinné látky. A nebo přidáme folpet a dosáhneme opačného reverzního směru, kdy ten selekční tlak klesá, a to tak významně, že dokonce před výchozí původní stav. Těchto grafů by mohl ukazovat na všechny další účinné látky, ale chtěl jsem to demonstrovat, co právě ten folpet umí. A poslední takový graf z výzkumných pracovišť je tenhle ten velice zajímavý, kde vidíte to, že pokud přidáte folpet do účinné látce, tady je to fluxapyroxad, tak de facto prodloužil životnost toho fluxapyroxadu dvojnásobně, ze 7 let na 14 let. Folpet nám účinkuje na poměrně široké spektrum účinnosti na choroby. V pšenicích je to mnohokrát zmiňované braničnatky, jak tritici, tak nodorum. Ale taky přidá významně k účinnosti na DTR, na resplevovou, neúčinkuje na padlí, a u ječmenu je to potom zejména ramularie, rinchosporium, a taky přidá významně účinnosti na pyrenosporu, potažmo na res. Čili představení MSI Protech technologie je, tady vlastně proběhlo v kostce, a můžeme říct, že to je unikátní technologie, která působí na třech životně důležitých místech v buňkách patogena, a v podstatě její největším přínosem je, že znásobuje životnost partnera v antirezistentních strategiích. No a prvním fungicidem, který bude obsahovat, bude mít vestavěnou tuhletu technologii, bude novinka pro příští rok, bude to fungicid Stavento, který vlastně bude obsahovat tu speciální formulaci folpetu. Zatím bude registrovaný pouze v pšenicích v 1,5 litrové dávce. Doregistrovává se teprve do ječmene. My jsme původně chtěli s tím počkat, až bude registrace do ječmene, ale ta doba tomu začíná čím dál víc nahrávat, čili lidově řečeno není na co čekat. Takže už od příštího roku budou mít farmáři možnost si to poprvé ošahat, protože vždycky je dobré si to vyzkoušet a tak dále, takže budou mít možnost si ošahat, co to Stavento umí a neumí. My ho budeme vždycky doporučovat, vždycky jako partnera k dalšímu fungicidu. Ať už fungicidu, který bude obsahovat azol, nebo SDHI, nebo strobuliriny, ale vždycky jako partnera. Bude v tom případě zlepšovat zelenou listovou plochu, a pokud je dominantním problémem jsou braničnatky nebo rzy, což v podstatě krásně sedí na podmínky České republiky, tak bude i významně se podílet na zvýšení výnosu. Stavento v kostce má tři takové benefity. Za prvé bude schopen bránit vzniku rezistence, za druhé bude prodlužovat životnost partnera a bude zvyšovat jeho účinnost. A konkrétní doporučení nechám zase na kolegy, je to na další vykládání. Já jenom zopakuju, že takové ty tři postuláty, vždy používejme ho jako partnera, vždy v plné dávce, a což je 1,5 litru, a myslím si, že teda na té tři to není úplně nejlepší, čili aby jsme využili ten potenciál tohoto přípravku, tak určitě na té dva nebo na té jedna, to je jeho parketa. U velice podobné to bude věčmení, ale tady si ještě počkejme teda, až bude doregistrován.
Takže zopakuji, jaké jsou výhody Staventa. Jedinečný účinek na třech rozdílných místech buňky v patogenu. Je to výborný komponent antirezistentních strategií. Ta nulová rezistence chorob byla prokázána v mnoha plodinách, například u nás ve chmelu, ve vinicích, v sadech. A co umí v pšenicích a v ječmenech, to jsme si už ukázali. Já jenom doplním, že zvyšuje příjem partnerské účinné látky a významně prodlužuje jeho životnost. Dobře ulpívá na voskové vrstvičce, kde ještě nesmívá, a je tady i výborná misitelnost i selektivita. Čili Stavento je užitečný partner a troufám si říct, že zejména pro farmáře, kteří myslí na budoucnost, a je to věc, s kterou dokáže potom daleko lépe zvládat ty velké změny, které tady nastanou, to zúžení těch množství účinných látek a s sebou zvýšení, co přinese se sebou zvýšení rizika rezistence. Stavento bude samozřejmě k dispozici solo v nabídce, ale už my logicky z našeho arzenálu tomu připínáme partnera, který se k tomu dobře hodí. V našem případě je to Mirador Azoxystrobin, takže bude k dispozici balíček na 30 hektarů, který se krásně hodí na takzvanou T2 aplikaci na praporcový list. A já už se dostávám vlastně k té poslední části, a to je představení nového špičkového biostimulátoru, který se bude jmenovat Excel Grow. My jsme v loňském roce zavedli první biostimulátor, který se jmenuje Talisman, tohle to je druhý v pořadí, ale nebojte se, je koncipován úplně jinak, je i jinak zaměřen a bude se krásně vlastně doplňovat s přípravkem už zavedeným Talismanem. Excel Grows, harmonie růstu, hned vysvětlím později proč. Je to jiný typ biostimulantů, který taky v podstatě ale dělá to, co biostimulanty mají dělat. Umožňuje zvýšit množství a kvalitu rostlinné produkce. Excel Grow v podstatě výchozím materiálem jsou zde mořské řasy, které jsou odpradávna používány v zemědělství. A dneska už je v podstatě popsáno více než 140 různých aktivních komponentů z mořských řas, které stimulují růst rostlin, indikují fotosyntézu, chrání rostliny proti abiotickým stresům. A mořských řas je taky celá řada. Bedlivým zkoumáním bylo vybráno Ascophyllum nodosum, tento typ řasy ze severních moří, který bez přehánění je skutečnou pokladnicí biologicky aktivních látek, které jsou užitečné pro mnoho plodin. Čím je Excel Grow jedinečný, je tím, že v podstatě můžete se setkat na trhu nebo sehnat již extrakty z této mořské řasy, ale co tomu přidává Excel Grows, je vlastně jedinečný technologický proces, kterým je zpracováván. Je to proces zvaný bioproces, je to patentované firmou Adama, je to unikátní Adama technologie dvojité fermentace. V kostce řečeno zase, co to umí, zvyšuje to koncentraci a zvyšuje to hlavně aktivitu přírodních komponentů. Dobře si to můžeme zdokumentovat na téhleté tabulce, kde vidíte, že porovnává nám klasický extrakt z mořských řas a Excel Grow versus hlavní efekty aktivity, tak vidíte, že vlastně ten Excel Grow překonává ty klasické extrakty, zejména v růstově regulačních aktivitách, úplně asi nejvíc v redukci poškození etylénem, ve zvýšení intenzity fotosyntézy, v některých parametrech antistresových, jako je sucho a chlad, a ve zvýšení produkce plodin.
Excel Grow je tedy přírodní biostimulant, který obsahuje tyto účinné látky, jako jsou oligosacharidy, osmoprotektanty, antioxidanty, fenolické komponenty a minerály. To všechno zabaleno pro zlepšení růstu a vyváženější výživu rostlin. Pokud se používá Excel Grow správně, tak ty jeho výsledky jsou viditelné, velice, velice viditelné, jako například tady na této soji. Excel Grows obecně zvyšuje odolnost rostlin vůči krátkodobým abiotickým stresům. Těch stresů je několik příčin, já je teďka tady nebudu rozebírat, jenom se omezím na tu souhrnnou větu, to bude zase parketa pro mé kolegy potom v terénu. Taky nebudu rozebírat v podstatě jednotlivé úrovně, stupně, kde zasahuje v rostlinách do fyziologických procesů a příznivě ovlivňuje produktivitu rostlin. Já se jenom teďka omezím na to, že Excel Grows je tady přípravek, který je určen pěstitelům pro zvýšení množství a kvality produkce díky všestrannému harmonickému ovlivnění vývoje rostlin v jejich prospěch. Excel Grows díky tomu, že Adama operuje po celém světě, tak máme databanku výsledků z celého světa, čili tenhle ten přípravek je široce používán již po celém světě v řadě plodin. Jsou s tím výborné výsledky v různých plodinách. Já to teďka nebudu tady vůbec probírat, omezím se pouze na jeden výsledek, který vlastně byl součástí tohoto velkého projektu a pochází z České republiky, z dílny doktorky Bezdíčkové. Vidíte, že to je z letošního roku, je to výnos na jarní ječmen a vidíte, že vlastně, když se použije správně, jsou tam výnosové efekty 4 až 7%. Když si uvědomíme, že tenhle ten přípravek bude stát zhruba 500 Kč na hektar a porovnáte to s fungicidní ochranou, která je, řekněme, pětinásobně dražší a obecně dle ročníku získáme 15 nebo 20, 25% rozdílu, tak když se nad tím zamyslí ekonom, to, čemu se říká return of investment, či návratnost investic, je zde vyšší. Takže je to velice zajímavý přípravek i z hlediska návratnosti investovaných peněz. Etiketu přeskočím. A rovněž tak přeskočím i konkrétní doporučení v konkrétních plodinách, protože to se bude lišit plodiny od plodiny a zase odkážu na mé kolegy, protože to je taková, jako bych řekl, ta technická stránka, kdy je to potřeba našít na míru jednotlivým plodinám. Jsou i plodiny, kde to doporučovat nebudeme, kde nemáme ještě dostatečně data, ale jsou i plodiny, kde to funguje výborně. Čili já už se rozloučím vlastně i s touto prezentací konstatováním, že Excel Grows je další velice zajímavý biostimulátor, který bude od příštího roku k dispozici pro širokou veřejnou praxi, troufám si říct, že v jejich prospěch. A vážené dámy a pánové, já vám velice děkuji za pozornost a doufám, že překonáme tuhletu složitou dobu, jak říkali mý kolegové, a že se opět navrátíme do starých kolejí a v podstatě v příštím roce se potkáme zase tváří tvář a sklenku versus sklenka na Aha, Jirka zdá se trochu zamrzl, respektive to spojení, tak já si vezmu teďka slovo. On se snaží teda připojit, ale vzhledem k tomu, že už ta jeho prezentace skončila, tak bych chtěl Jirkovi velice poděkovat za fundovanou přednášku. A než se dostaneme k otázkám, tak bych chtěl jenom reagovat na něco z té jeho prezentace.
zejména na tu poslední část, to znamená týkající se biostimulantu. Všichni se domníváme, že toto je určitý trend, který do budoucna bude velice významný a bude významným doplňkem té klasické chemické ochrany, kde jsem já stále přesvědčen, že klasické přípravky na ochranu rostlin nevymizí hned tak, i když jsou pod velkým tlakem z různých stran. Vidíme to, vidíme ten tlak, teda samozřejmě veřejnosti, která nemá dostatečné třeba informace o přípravcích na ochranu rostlin, vidí jenom postřikovače jezdící po polích a tak dále a tak dále. Myslí si, že aplikujeme jenom jedy, které ničí všechno zdraví a neuvědomují si, že vlastně pomáháme tím, že prodáváme přípravky na ochranu rostlin, pomáháme zemědělcům zvyšovat a zkvalitňovat výrobu potravin, které vlastně všichni potřebujeme. Samozřejmě pak jsou tady ty tlaky z Evropské unie, respektive z Evropského parlamentu, různé aktivity, určitě víte o tom, je tady ta aktivita snížení pesticidů do roku 2030 o 50% a tak dále a tak dále. Většinou tyto aktivity nemají ten vědecký podklad a samozřejmě je potřeba je ale brát velice vážně, nepodceňovat je a snažit se ale vysvětlovat stále význam přípravků klasických význam klasických přípravků na ochranu rostlin pro světové zemědělství. Ale samozřejmě tato skupina, o které Jirka mluvil na konci své prezentace, skupina biostimulantů, bude velice, velice významná do budoucna. Ale zvláště samozřejmě ty přípravky, nebo biologické přípravky obecně, které mají účinnost, které něco přináší. Ne, že se jenom zaregistrují na všechno a jejich účinnost je tedy pofidérní. Čili tolik jenom má krátká poznámka k tomu, co Jirka velice perfektně prezentoval. Já bych se teďka dostal na závěr našeho bloku, našeho webináře k otázkám. Když se podívám na to, co jste napsali, tak je tady jedna otázka, kterou já přečtu a zřejmě bude teda na Jirku nebo určitě na něj. Praktická otázka ohledně nové kombinace Goltix Super Contact. Pro lepší účinnost a rychlý efekt v porostu doporučili byste kombinaci se smáčedly v rámci sortimentu Adama? Můžete doporučit vhodnou kombinaci? Jirko, prosím. Ano, můžeme. My máme vlastně profesionální smáčedla, které vlastně k tomuto jsou určena, čili v podstatě, pokud budeme chtít akcentovat půdní účinek, tak je to grounded. Pokud budeme chtít akcentovat účinek přes list, tak máme tady rolovet. Děkuju. A druhá otázka, respektive spíš to je taková poznámka nebo upřesnění, já to přečtu. Pokud dobře počítám, tak balíček Stavento plus Mirador vychází na 20 hektarů a nikoliv na 30 hektarů. A jinak moc pěkně zpracované. Takže jenom asi technická věc podívat se na ten balíček, abychom ho doporučovali správně. Děkuju, ano, asi je tam nějaký šotek při zpracování byl. Logicky vlastně dávkování bude 0,75, čili masivní dávka azoxystrobinu a plus 1,5 litru. Takže to bude balíček, který bude, jakoby, vždycky tam musí být toho Staventa dvojnásobně, než azoxystrobinu i v tom balíčku. Dobrý, děkuju. To jsou všechny otázky, které přišly teď, ale my jsme měli ten webinář ráno, tak já jsem si vytáhl ty dvě otázky, které přišly také ráno, jenom je přečtu, a protože jste nebyli ti, co se dneska připojili teďka odpoledne ráno, tak abyste věděli, na co se kolegové ptali. Všiml jsem si, že Adama poslední dobou věnuje zvýšenou pozornost biostimulantům. Je to trend a proč? No určitě, já jsem přesvědčen, že to je trend. Jednak z důvodu, co tady Pavel říká, že podívejme se, co se děje vlastně i legislativně v Evropě, jaký máme tady hon vlastně svým způsobem na redukci pesticidů. A na druhé straně je to i logický trend. Děje se to třeba ve vyvinutých zemích po stránce zemědělských,
kde tenhle ten nebo konzumace nebo používání biostimulátorů prudce roste, protože to je koncepčně něco jiného. Je to, není to jenom ochrana rostlin, ale je to v podstatě něco, co nám dokáže vlastně vybudit ten potenciál, který nám každá rostlina má, nějaký svůj genetický potenciál, dosahovat určitou úroveň výnosu, tak jak určitě víme, že lidi mají genetický potenciál, se říká, dosahovat 125 let života, a protože když ho nedosáhnou, tak to je ta redukce tím, jak na ně působí různé abiotické stresy, tak se to dá jako tak obrazně i připodobnit, že vlastně biostimulátory jsou věci, které nám dokáží zvýšit kvalitu života té rostliny, a tím pádem se to odrazí i ve vyšším výnosem nebo vyšší kvalitě třeba produkce. Děkuju. A poslední otázka se týká té MSI technologie, která byla představena v souvislosti s Folpetem. Vypadá zajímavě tato technologie. Proč však Stavento doporučujete pouze do kombinací a kolik to bude stát? No, jasně, proč do kombinací, já jsem o tom mluvil, ale možná jsem to ještě nezdůraznil dost dobře, protože tam právě využijete ten největší potenciál toho, co vlastně přináší ta MSI technologie, že vám vlastně ochrání ty stávající účinné látky, tu životnost účinných látek proti rezistencím, které logicky tam budou postupem času vznikat, nebo proti těm azolovým shiftům. A kolik to bude stát? Ano, samozřejmě bude to stát tolik, aby to bylo zajímavé pro Českou republiku. Já teďka nevím přesně, řeknu to na koruny, ale určitě ta kombinace by měla být plně konkurenceschopná z hlediska ceny a výkonu k ostatním fungicidům. Takže troufám si říct, že ta plná hektarová dávka by mohla být kolem 550-600 korun. Dobře, děkuju. Děkuju tedy za otázky, děkuju za odpovědi na tyto otázky, které padly jak dopoledne, tak i teď. A dovolte mi, abych tímto uzavřel tento odpolední webinář. Ještě jednou všem poděkoval za účast, a pokud samozřejmě máte další dodatečné otázky, nechtěli jste je třeba teďka napsat, tak samozřejmě naši kolegové jsou připraveni na ně reagovat, že můžete napsat e-mailem, osobně sdělit a tak dále a tak dále. Jsme tady pro vás. Ještě jednou vám děkuji za opravdu nádhernou spolupráci, ne v tom letošním roce, i když velice, velice obtížném roce z různých důvodů. Všichni víme, nejen zemědělský rok jako takový, ale s tím, co jsme, s čím se stále potýkáme, to znamená s COVID-19. Ale jak jsem říkal v úvodu, určitě to překonáme, protože jsme silné generace a příští roky budou návratem, věřím tomu, návratem zpět k normálnímu životu, a za x let se o tom budeme jenom bavit, že toto bylo v minulosti, a budeme na to jenom vzpomínat. Samozřejmě, když nepřijde něco jiného, věřme tomu, že ne nic horšího. Takže ještě jednou děkuju, přeji vám všem, ať se vám daří, ať přeji vám pevné zdraví, což je v této chvíli, v této době velice důležité, a všichni, celá Adama, Česká republika, se těší na setkávání s vámi. Mějte se hezky, naschledanou, tímto končím. Naschledanou. Naschledanou. Zůstaňte zdraví a odolní. Přesně tak. Mějte se hezky, naschledanou.